OK, já tě vítám u dnešního dalšího videa. Dneska jsem v kasínu Apollo Games, kde se podíváme na hru Gladiorius. Tento automat má 5 výherních linií. Pokud nám padne kombinace klíče a bedny, vyhráváme mystery výhru. Nachází se tu Wild, který se může náhodně expandovat a pomoct nám tak utvořit výherní kombinace. Nejlepšími symboly jsou pak helma, brnění, tahle listnatá pokrývka hlavy, lev, štít, palcát a písmenka. Tak jo, doufám, že jsme si to v rychlosti projeli, jako vždy mám tady litr točit, ze začátku začneme za 20 korun, takže se do toho můžeme pustit, budeme doufat, že konečně taky něco vyhrajeme, že konečně něco padne, že nám tady třeba padne to mystery, bylo by to krásný, potřebujeme teda k tomu přesně tuhletu truhlu a pak ještě klíč, který tady taky určitě uvidíme, budeme doufat, že i kombinaci s tou truhlou, no. Tak, prvních pár spinů, bohužel nic, tak truhly nám tady krásně popadaly. No i samo o sobě, ty truhly jsou symbolem, který se nám může protnout. Je to top symbol, takže hezky pěkně. Super, zrovna se nám expandovaly tam, kde nevytvořili výherní líny, jenom takhle jednu za 40 korun, dejme tomu aspoň něco, ale mohli se roztáhnout líp, každopádně aspoň že tak. No, škoda, přesně tohle je ten klíč, který potřebujeme. Pojď. Ještě nějak propojit ty štíty. Bohužel zase se roztáhli úplně na hovno. Ach jo. OK, pěkné. 120 korun. Good. Pojď. Jak prosím tě normálně? Dobrý, ještě. Dobré. Máme tady jednu full line linii. A pak ještě pár neplných liní takzvaně, ale vypadá to zajímavě ten screen, že jo? Kdybych to viděl a ten automat neznal, tak si řeknu, ty vole, to musí být big win jak svině. No, a 7x. Bohužel nám tam dost výherních liní blokovaly ty helmy, takže se nám to nepropojilo úplně jak mohlo, ale budeme doufat, že ještě něco přiletí. Pak doufám, že nám padne to mystery, alespoň jedno. Bylo by to fajn. Pojď, škoda. Tam nám mohl pomoci utvořit výherní kombinaci s těma lvama. Ale bohužel se mu nechtělo. Ty kráso, veliká škoda. Tam chybilo jedno brnění, mohli jsme mít full líny, která je, nevím, asi za 2000. Dobrý. 5 linek kvéček. Kolik to bude? 100 korun. Dobrý. No a jsme na 5 kilu. Nahrávám chvilku, takže by to chtělo nějaký boost. Nějaký big win. Takhle jsem nahoru. Pojď sem. No to už asi těžko. Pojď. Klíč. Nebo taky ne. Hezky. Nějaký štíty. Uvidíme, za kolik to bude. Za 60 korun. Dobrý. Lepší než drátem do oka. Pojď už nějaký big win, ale. Se nám krátěj se nám lovásky. Blbý, no, jako teďka ten závěr toho června, tyjo, nic moc teda. Za začátku se mi docela dařilo, ale teďka těch posledních 14 dní je to zase úplně bída. Je to suchý, nic nepadá. Nevím, no. Ať hraju jakoukoliv hru, tak prostě přijde mi to, že to je všechno stejný. Nemusí se roztahovat, no, frére, v pohodě.
Dobrý dámy a pánové, dáme tady posledních pár spinů. Vypadá to, že tady Gladiorius už nic nenaloží. Tak pojď poslední spina, bohužel nic. OK, dámy a pánové, opět kratší video, bohužel nedaří se. Máme smůlu, takže co se dá dělat, no. Pokud se vám tohle video líbilo i tak, budu moc rád, pokud se necháte like, ať vidím, že vás tyhle videa baví, ať vidím, že chcete, abych natáčel další a další. Dejte odběr na můj kanál, ať mám mnou uniknou další videa. Zatím se mějte krásně a čau.